Jak jednoduše natočit videoreferenci tak, aby vaše zákazníky přesvědčila o tom, že to, co děláte, doopravdy dělat umíte a zároveň zvýšila váš prodej? Reference jako takové jsou pocity a zkušenosti našich zákazníků s námi samotnými, s našimi službami, s naším zbožím. Mohou být negativní i pozitivní. Samozřejmě každý z nás se chce chlubit pouze s těmi pozitivními zkušenostmi našich zákazníků. Reference mohou být napsány textově, anebo mohou být videoreference. Videoreference mají oproti klasickým textovým napsaným referencím mnoho výhod. U textové reference není jasné, zda zákazník doopravdy něco takového řekl nebo napsal. Text na stránkách o tom, jak jste skvělý a dokonalý, si mohl ve výsledku vymyslet sám webmaster nebo vy. Pokud ale vaši zákazníci řeknou tu zkušenost, kterou s vámi mají, na kameru, na mikrofon, tak té své zkušenosti propůjčují svůj hlas, propůjčují jim svoji tvář a zároveň počítají s tím, že to video někde poběží. Pak nemají sebemenší důvod lhát. O videoreference se dokonce zajímali i vědci a podle výzkumu se zjistilo, že 8 z 10 zákazníků, kteří si videoreferenci zhlédnou, tak 8 z 10 si do 6 měsíců tu službu nebo zboží, na kterou byla reference dělaná, koupí. Máte vy na svých stránkách reference, a to jak textové nebo videoreference? Ne? Protože si o ně jednoduše neříkáte. Když k vám přijde zákazník, který odchází z vaší provozovny, z vaší dílny s úsměvem, s nadšením, jak všechno dostal kvalitní a včas, proč se ho rovnou nezeptáte na kameru? Proč nepostavíte telefon na stativ a neřeknete, pane Novák, pojďte mi říct, jak jste dneska nakoupil, jak jste spokojený? V okamžiku, kdy bude od vás váš zákazník odcházet spokojený a nadšený, zastavte ho a požádejte ho, zda by vám mohl na váš telefon nebo cokoliv, co máte po ruce a umí natáčet, říct, jak se právě v tu chvíli cítí, jak je s vámi spokojen, protože právě to může váš prodej zvednout. Většina z vás pořádá semináře nebo školení, chodí na ně desítky, možná i stovky lidí a určitě je někdo z nich spokojený a nadšený. Proč tedy po ukončení vašeho semináře nepožádáte, aby vám řekl, co se mu líbilo a proč přijde znovu? A my si teď jednoduše a rychle ukážeme, jak takovou videoreferenci natočit. Pokud plánujete natáčet videoreferenci, je dobré být připraven. Technicky potřebujete stativ, ale my si dnes ukážeme, jak se i bez něj obejdete. To, bez čeho se neobejdete, jsou připravené otázky. Je potřeba, aby vám váš zákazník odpovídal celými větami, abyste mohli jeho referenci použít ve videu. Samozřejmě je dobré, aby v jeho odpovědích zaznělo, kde je, v jaké firmě nebo na jakém semináři, jak je spokojený a jestli by vaši službu doporučil svým známým. Stejně jako na lásku, tak na rozhovor musí být minimálně dva. Takže je jasné, že vám tady nemohu sám ukazovat, jak se taková videoreference natočí. A proto si k sobě pozvu Davida, který bude dělat mého spokojeného zákazníka. Tedy alespoň pro tuhle chvíli. Jak vidíte, David je nadšený, spokojený. Musím vytáhnout v tu chvíli okamžitě mobilní telefon. Poprosit ho, Davide, bylo by možné, abychom si natočili nějakou videoreference, aby sám řekl, jak jsi byl s dnešním natáčením videa Klíček k úspěchu spokojený. Jasně. David se chytil, není co řešit. Vytáhneme mobilní telefon. Pro Davida bude daleko příjemnější, když se bude bavit se mnou, a ne s černou krabičkou. Proto bavte se se svým zákazníkem z očí do očí a telefon, kde samozřejmě máte připravenou aplikaci pro nahrávání, si držte vedle hlavy. David se bude v tu chvíli dívat na vás, nebude udržovat oční kontakt s objektivem kamery, bude to vypadat přirozeně, autenticky a i on se bude cítit o mnoho lépe. Davide, kam jsi dnes přišel? Jak jsi spokojený? Dneska jsem na živé akci Video klíč k úspěchu a jsem nadšený z té atmosféry, jaká tady vládne. Měl jsi nějaké obavy, když jsi sem mezi nás šel, nebo úplně si možná nevěděl, do čeho jdeš? Jak jsi se cítil? Já ten tým a jejich práci sleduju už delší dobu na internetu, takže já jsem v podstatě věděl, že si jdu pro kvalitní informace. Doporučil bys si svým známým, aby například to absolvovali to samé, co absolvuješ ty, aby se nebáli postavit se před kameru a mluvit s námi? Určitě, protože to, co jsem se tady dneska dozvěděl, ještě víc posunulo můj marketing na naše výrobky na internetu. Davide, kam jsi dnes přišel? Jak jsi spokojený? Dneska jsem na živé akci Video klíč k úspěchu a jsem nadšený z té atmosféry, jaká tady vládne. Měl jsi nějaké obavy, když jsi sem mezi nás šel, nebo úplně si možná nevěděl, do čeho jdeš? Jak jsi se cítil? Já ten tým a jejich práci sleduju už delší dobu na internetu, takže já jsem v podstatě věděl, že si jdu pro kvalitní informace. Doporučil bys si svým známým, aby například to absolvovali to samé, co absolvuješ ty, aby se nebáli postavit se před kamerou a mluvit s námi?
Určitě, protože to, co jsem se tady dneska dozvěděl, ještě víc posunulo můj marketing na naše výrobky na internet. Teď jsme si ukázali, jak natočit videoreferenci se zákazníkem, se kterým máte fyzický kontakt. Mnozí z vás ale prodáváte po internetu a své zákazníky máte desítky, stovky kilometrů vzdálené. I vy můžete mít videoreferenci. Můžete si s nimi například zavolat přes Skype nebo přes jakékoliv jiné internetové telefonování pomocí webkamery a tam je můžete požádat, zda si s nimi můžete udělat videoreferenci. Pak pouze stačí si záznam z obrazovky, na kterém například ten Skype běží a vy se ptáte svého zákazníka natočit a můžete ho použít. Ono možná i to samotné prostředí toho Skypeu a ta kvalita videa z webkamery dodá tomu celému videu ještě na autentičnosti a vaše zákazníci mu budou daleko víc věřit. V praxi může vypadat natáčení videoreference na dálku například takhle. Davide, já tě zdravím, ty jsi byl dnes účastníkem našeho online kurzu, jak jsi spokojený? Já jsem dostal informace, které jsem potřeboval, abych zlepšil svůj YouTube kanál a jsem z toho nadšený, protože opravdu teďka můj marketing se posune někam úplně do nových úrovní. Mám to pochopit tak, že s námi půjdeš i do dalších akcí? No určitě. Delší dobu sleduju vaši práci a moc se mi to líbí a inspiruje mě to pro marketing naší firmy. Jak vidíte, není na tom nic složitého a navíc si dovolím říct, že i Davidovi se mluvilo lépe, když mluvil do počítače, do monitoru a nedíval se přitom na mě a ještě k tomu nevnímal, že mám vedle hlavy zapnutou kameru a nebo mobil. Davide, je to tak? Je to tak. Je to stejné jako jakýkoliv jiný videorozhovor, třeba přes Skype. Jak vidíte, natočit videoreferenci je poměrně snadné. A těšíme se na vaše videoreference, a to ať už z očí do očí, anebo ty, které natočíte například přes Skype, jako já teď s Davidem. Odkazy na ně dávejte sem dolů pod video a zúčastněte se naší soutěže.